Je mnoho lidí, kterým jsem prodal jejich nemovitost a možná právě vy chcete prodat i tu svou. Jste tady správně a moje hodnota spočívá nejen v tom, že vaši nemovitost prodám a vše proběhne tak, jak má, ale také v tom, že na konci budete mít pocit, který by se dal popsat třeba takto. Váš realitní makléř František Žikeš, se kterým je radost spolupracovat.